Tak dobrý večer. Já vidím, že mám takovou soukromou přednášku dneska. Tak asi začneme. Kdybych náhodou přetahovala, tak mě nějak na mě mávněte a upozorněte mě. My bychom dneska měli mluvit o tématu, které se bude týkat obecně cestopisu a cest do Orientu, s tím, že vlastně konkrétně se budeme bavit o arménsky psaném cestopise Šimona Polského, který pocházel ze Lvova. Takže vlastně nebudeme až tak daleko od našich hranic. Já doufám, že je mě slyšet bez problému. Jo nebo ne? Jo, super. Tak, a budeme se bavit o začátku 17. století. Tak, já tady mám těch slajdů možná až moc, tak se neděste, když nějaký přeskáču rychle. Obecně cesty do Orientu. O těch bychom tady mohli mluvit celé hodiny a hodiny, že jo? Takže si zkusíme jenom takový jako nástřel, jak vlastně Evropa poznává Orient, Orient poznává Evropu. To je neskutečně široká tematika samozřejmě, která se táhne celá staletí a rozhodně není u konce. Ale první takový velký impuls k poznávání Orientu, a já tady schválně píšu Orient v uvozovkách, abychom naznačili vlastně tu kategorii toho Orientu. Vlastně takové to jako prisma, nebo chcete-li čočky, skrze něž je vidíte Evropa vlastně. Tak byl samozřejmě v době křížových výprav, jo? Respektive už jako nikdy předtím nestála mezi těmi dvěmi kategoriemi nějaká neprostupná zeď, že by o sobě nic nevěděli, ale první velký impuls poznávání těch, řekněme, dalších krajin, které nás fascinují, řekněme, svou exotikou, lákají nás a taky se jich trošku obáváme, tak vlastně přichází v době tedy křížových výprav. O tom, že vlastně Evropa, teď myslím kategorii Evropy, měla své pohyblivé hranice a vlastně odlišná vnímání toho, co vůbec znamená Orient, to je asi jasné, protože vlastně z pohledu třeba francouzských kronikářů, ti myslí Orientem zásadně svatou zem, že jo? Zase třeba z pohledu českých potom barokních cestovatelů, tak je docela zajímavé, že Orientem vlastně jsou pro ně už Benátky, respektive benátský přístav skoro, jo? Protože odtamtud vyplouvají lodi do daleka. To znamená, ta hranice vnímání toho, co už chápeme, jakože je třeba jiné, tak je samozřejmě pohyblivá, jo? A liší se vlastně podle zázemí těch jednotlivých autorů. To, že nás ty cizí země nějakým způsobem fascinují, to je taky asi jasné. To, že se jich trošku, jako ti evropští autoři, obávají, to vlastně jde ruku v ruce tady s tímhle postojem. No a vlastně jednak vzniká nepřeberné množství textů v době křížových výprav samozřejmě, potom existují sami o sobě poutnické cesty třeba do Jeruzaléma, do svaté země, které vlastně vznikaly nezávisle na těchto dobách kontaktů. A potom takovým zase velkým impulzem, kdy nám ty cestopisy přibudou, tak je samozřejmě doba renesance, baroka a humanismu. Jo, kdy vlastně se to cestování do Orientu stává, nechci říkat určitou módou, ale, a já jsem to tady asi nenapsala do toho slajdu, určitě znáte pojem takzvaných kavalírských cest, které čeští třeba, nebo šlechtici z českých zemí často využívali, zejména v tom 17. století, jako takové něco, co jako musíte vlastně vidět a musíte zažít, zejména ve svém mládí. Ono se to počítalo vlastně jako ke sběru zkušeností. Návštěva italských měst, návštěva třeba francouzských měst, jo, nebo já nevím, účast na rytířském turnaji, viz první český cestopis Václava Šačka z Bířkova a podobně. Takže to bylo něco, co jako musíte zažít, jo. A tady samozřejmě narážíme i na vlastně zmínku o dobovém turismu. Zase to tady píšu v uvozovkách. V podstatě každá epocha historická měla nějaké své období takového toho jako must see places, prostě míst, která musíte navštívit v daných lokalitách. A tak jako dneska si to dáme na Instagram, kde jsme všude byli, tak vlastně v minulosti se to zapsalo do textů, které buď zůstaly zachovány v knihovnách třeba patriciů, aristokratických rodin a tak dál. A dokonce je pak někdo třeba i četl, jo? Nebo byly zapsány a zůstaly někde ležet. Jo? A pak vlastně samozřejmě bude kvantum textů, které nikdy zapsány nebyly, které prostě zmizely, ztratily se, zhořely, nevím. Jo? O těch prostě nevíme. Takže dobový turismus, na to taky budeme trošičku ještě narážet. A samozřejmě motivace k cestování, jakou lidé měli v minulosti, jednu z nich měl i Šimon, o kterém budeme mluvit dneska, ty byly samozřejmě různé. Obchodní cesty, poselstva diplomatická, misie,
cesty za studiem, poutní cesty, čirá zvědavost a zájem. Často to byl také mix těchto věcí všech dohromady. Spousta těch cestovatelů v zásadě cestovala proto, že byli zvědaví a měli zájem a zároveň u toho taky obchodovali, což byl příklad zrovna toho Šimona Polského, a zároveň u toho ještě šli na pouť do Jeruzaléma, což byl vlastně původně hnací, řekněme, jejich motor, ale rozhodně ne jediný. A vlastně v průběhu cesty se ukázalo, že ani ne primární. Jo, že je vlastně daleko víc, baví to putování jako takové. Což vlastně pokud zase se zamyslíte nad vlastními zkušenostmi s cestováním, tak si myslím, že vlastně bychom se v tom Šimonovi leckdy i viděli, jo, že vlastně je to docela aktuální tematika. Tak, no, tohle to jsou vlastně takové jako obecně známé věci, které nám nějak rámují tu dobu, o které budeme mluvit, takže já to vlastně tak jako rychle shrnu. Šimon, nebo ten jeho cestopis, pochází ze 17. století, kdy vlastně středoevropský region zažívá něco, co by se dalo nazvat zase v uvozovkách určitým strachem z Turka nebo turecké osmanské nebezpečí, protože vlastně blízkost osmanské hranice je de facto na dnešním jižním Slovensku, severní Maďarsko, že jo, není vlastně daleko. V roce 1683, 1529 je první obléhání Vídně a 1683 je potom druhé obléhání Vídně, kdy vlastně od toho konce 17. století se ta osmanská moc potom zase začíná jakože ze středoevropského regionu stahovat zase dál směrem na Balkán a řekněme k Istanbulu. Ale vlastně takový ten jako motiv toho zase té kategorie náboženského nepřítele, který je de facto za humny pro nás, tedy v rámci Habsburského impéria, tak byla všudy přítomná. Jo? A tady vlastně na těch dobových obrázcích, tak jednak nahoře vidíme slavného Buzbeka, autora tedy tak vlastně diplomatických dopisů z prostředí osmanského sultána Sulejmana Nádherného, to je velice známý text. A vlastně vlevo vidíme dobovou rytinu osmanského vojenského tábora a úplně takhle dole ta fotografie kamenné sochy, tak to je samozřejmě barokní sousoší na Karlově mostě, které znázorňuje Turka vlastně se všemi atributy, které on vlastně v té jako koncepci středoevropské má mít, což je přesně turban, šavle, a hlídá křesťanské zajatce, kteří jsou za těmi mřížemi tam jako úpí. A to je vlastně takový jako obraz, který se hodně opakoval v tom 17. století, protože vlastně i ten osmanský obchod s otroky i z našich území nebyl rozhodně teda jako zanedbatelný a zahrnoval minimálně desítky tisíc vlastně zajatých mladých mužů a žen jenom třeba na začátku 17. století během třeba 8 let. Jo. Takže ony ty počty dohromady zanedbatelné rozhodně nebyly. A ono zase to zajímání těch zajatců křesťanských bylo svým způsobem i takovým jako dalším obchodem, protože ti šlechtic, pokud byl zajatý nějaký šlechtic, tak samozřejmě jeho rodina se ho snažila vykoupit. To znamená, existovaly seznamy zajatých jako urozených lidí, za které ta rodina nabízela přes prostředníky výkupné a tak dále. Takže to byl vlastně celý jako biznis. Takže permanentní blízkost osmanské hranice, která se nám vlastně projevuje ve spoustě motivů. Jedním z nich je třeba baladický motiv únos turecké nevěsty, druhý z nich jsou třeba masopustní vlastně masky, které naznačují jakoby ty vysoké janičářské čepice postavy Turků během masopustu, během masopustních obchůzek. Tohle je zrovna z Hlinska, takže z Vysočiny. Ještě jinde vlastně mají ty postavy Turka vždycky takový charakter stejný, mají většinou turban, mají kníry, mají šavly vlastně, jo, mají takové ty základní atributy, jaké se spojovaly tedy s postavou Turka. Tak, k tomuhle slajdu už jsem vlastně dost věcí takhle na úvod řekla. V podstatě, pokud vezmeme do ruky nějaký cestopis, tak je hrozně zajímavého číst, protože vždycky v pozadí toho cestopisu je něco, co ten autor už patrně četl předtím. A buď se nějak jako vzdělával, třeba typu Krištof Haran z Polžic a Bezdružic, jehož znalosti těch zemí, do kterých on potom přijíždí, to znamená, on navštívil, že on nejdřív překročil Alpy, pak přes Benátky taky tuším, se dostal, vlastně šel do Káhyry, takže Egypt, a do svaté země, takže Jeruzalém, Osmanska, pohybuje se vlastně na území Osmanské říše. A on si k tomu dopředu načetl neskutečné množství materiálu, většinou teda antických autorů, ale nejenom. Jo. To znamená, on má obrovské kvantum znalostí, vlastně se kterými on jede.
A je zajímavé ten cestopis číst, protože on v něm vlastně jenom porovnává to viděné a v zásadě se ho vždycky snaží nadpat do těch škatulek, které už měl, že čekal, že tam uvidí. Tohle dost autorů mělo právě taky z těch šlechtických vrstev třeba, jo? Že vlastně mají to zázemí, mají dopředu nějaké jako koncepty, do kterých jim zapadá to, co vlastně vidí. No, ale jsou taky samozřejmě autoři cestopisu, kteří tohle vůbec nemají a dopředu nic nečetli, jo. A ty jsou skoro, nechci říct zajímavější, ale jsou úplně jiné, jo. Je to vlastně takový jako svým způsobem nepopsaný list potom to číst, jo. Tak, samozřejmě, takže to je ten vliv starších textů, jo, z čeho vlastně vycházejí ti, kteří si něco načetli dopředu, jak se to reflektuje. Prožitek pouti jako takový, tak ten se samozřejmě týká většinou, teda když vezmeme Šimona, tak pouti i do Jeruzaléma. Mimochodem vykonal pouť i do Loreta a do Říma. Jo? Takže to byla známá poutnická místa vlastně v jižní Evropě dneska. Jeruzalém je sám o sobě poutní místo s velkým P, že jo? Svaté město. Samozřejmě dnešní Istanbul bylo taky poutní místo pro spoustu křesťanů, jak katolíků, tak protestantů, tak pravoslavných. Jo? Třeba byly opravdu proudy pravoslavných poutníků, které přicházely do Istanbulu, protože to je vlastně Konstantinopolis, jo? Město prostě císaře Konstantina a významných památek, jo, takže pro ně bylo už tohle svaté místo vlastně. Vedle Loreta, vedle Říma, jako sídla papeže, třeba Santiago de Compostela, pochopitelně, svatojakubská stezka, jo, poutnická, ta je vlastně i dnes velmi frekventovaná. Takže zase prožitek pouti, které měl člověk, který se na tu pouť vydal v 17. století, do značné míry může být dost podobný tomu, když se na ně vydáme dneska. Pouť jako taková vlastně vždycky symbolizuje nějaké přechodné stádium, nějakou tu liminalitu, vykořenění, nějaký moment, kdy vy se oprostíte od svého původního života a jdete na tu pouť a v momentě té pouti jste vlastně jakoby mimo ten život. Zažíváte něco jako zvláštního, stojíte takzvaně stranou, máte nějaké nové zážitky, které prostě interpretujete nějak jinak, než byste interpretovali v běžném životě. No a potom se z té pouti vrátíte a teď přesně, že jo, buď kulturní šok toho návratu, kdy se vám jako hrozně nelíbí doma, anebo jste naopak spokojení, že jste se vrátili. Zase záleží text od textu pochopitelně. Čím se prodlužuje ta doba, kterou na té pouti strávíte, o to větší šok většinou zažíváte po návratu domů, jo, ačkoliv tady samozřejmě není vždycky jako přímá úměra. Tak, takže to je ta vykořeněnost a to, že musíte najít vlastně nový status po tom, co se vrátíte z té pouti nebo výpravy nebo putování, ať už to nazveme jakkoliv. A teď samozřejmě to hledání toho nového postavení je složité, protože vy vlastně ten cestopis píšete v momentě, kdy hledáte to nové postavení. Takže leckdy ten text to taky odráží. Vaše rozčarování, vaše problémy, jo? Nebo zrovna u toho Šimona je to teda hodně výrazně vidět. Tak, spadá tedy přímo ten Šimonův text opravdu do období tedy humanismu a baroka, kdy v našich zemích se tam zrovna mísí katolická, protestantská tradice. Samozřejmě nesmíme zapomenout ani na fenomén poutnictví v islámu, na slavného Jevliu Čelebiho, který v zásadě byl jako o generaci později než ten Šimon. To znamená, putoval vlastně v půlce 17. století, kdežto Šimon na začátku. Tak. V zásadě bychom ten text mohli srovnat ještě možná některá jména tady znáte. O Eviovi Čelebim jsem teďka mluvila, Krištof Haran z Polžic a Bezdružic, zase známý autor. Určitě si vzpomenete, že jeden z českých pánů, který tedy ztratil život na staroměstském náměstí, byť už poměrně věkovitý pán, tak za mladá právě absolvoval roční tedy pouť do Jeruzaléma, navštívil vlastně i severní Egypt a absolvoval takovou tu jako klasický itinerář, chcete-li poutnic, aristokratický, s tím, že sebou máte družinu, máte sebou sluhy, kteří se v zásadě starají o vaše pohodlí a nemusíte si jako dávat pozor velký na finance. Samozřejmě musíte si dávat pozor na to, aby vás někdo nepřepadl, jo, vy třeba Sinaj, nebo kde se to Krištofovi Harantovi stalo, ale nejste třeba natolik jakoby svázaný tím, že si lecos nemůžete dovolit, jako spousta dalších autorů, která cestuje bez finančního zázemí většího. V tom je taky zajímavý ten cestopis Pietro della Valle, což byl bohatý římský šlechtic, který na počátku 17. století cestoval asi 25 let. Na cesty se vydal kvůli vlastně nešťastné tragické lásce
A pak se vrátil vlastně šťastně ženat z těch cest, takže asi po druhé tedy již ženat, takže se mu to asi jako vyplatilo ke konci. A on vlastně několik let pobýval i v Indii. Takže ty jeho dopisy, které on posílá svým přátelům do Říma, jsou jako taky neskutečným zdrojem jeho zážitků prostě ze zemí, které vlastně dneska leží, nebo takhle, ze zemí, které jsou dneska Turecko, Sýrie, část Jordánska, Irán, Irák, i Pákistán, Indie třeba a tak, jo. Tak, dobrá, tady zase jenom se podíváme, tady vlevo máme Pietro della Valle a vpravo máme tedy Krištofa Haranta z Polžic a Bezdružic, který to nejsou data jeho životní, to jsem tady napsala úplně ideálně, to jsou samozřejmě data té cesty, jo. Stejně tak jako Pietro della Valle, aha, necestoval 25 let, méně cestoval, 12, jo, ne, jo, 12 let, no i tak toho stihl dost za těch 12 let. Tak, a teď se podíváme tedy trošičku blíže na samotného Šimona Polského. Jak už jsem na začátku předesílala, tak se jednalo o arménského písaře, který pocházel ze Lvova. Teď, co to znamená být vlastně Armén, co to znamená být Armén ze Lvova? To jsou v zásadě dvě takové jako věci, o kterých bychom se teďka měli zmínit. Tak jenom velice v rychlosti, protože máme omezený čas. Tady vidíte na těch obrázcích vlastně středověký arménský rukopis s maličkou ukázkou písma. Kdo dobře vidí, tak si ho možná všimne tamhle vpravo dole. A nahoře vidíte takzvané chačkary, což jsou křížové kameny v překladu, které jsou vlastně takovou jako určitou jako zosobněním arménské církve jako takové. Arméni jsou vlastně jedním z prvních křesťanských národů na světě. Jejich tradice říká, že byli úplně první, to v roce tedy 301 našeho letopočtu, kdy arménský král přijal křesťanství a co by tedy vládnoucí elita vlastně tehdejšího arménského království se vlastně všichni k tomu křesťanství přiklonili. Dosud vlastně si říkají arménská apoštolská církev a jsou takzvaně autokefální, to znamená mají svého vlastního nejvyššího patriarchu, což je právě ten katolikos. Vidíte sami už jenom při pohledu na ty názvy jako Haj Arakelakan je Kehreci. No tak Arakelakan je vlastně jasný apoštol, je Kehreci je eklézia a katolikos je taky katoliké, že jo? To jsou pojmy z řečtiny, respektive ze staré řečtiny. A vlastně to arménské křesťanství se jakoby rodilo na jednak, řekněme, syrském křesťanství starém, jednak tedy na řeckém, jo, nebo vlastně potom později byzantském. Je tam i spousta slovních výpůjček do arménštiny právě v tehdejší a tak. Další pojem, který bychom možná měli znát, je ten koncept toho uchtu, tamhle pod katolikem. Ucht je něco, vlastně jak mají v judaismu berit, to znamená vlastně smlouvu s Bohem. Ucht je něco jako svatý závazek, který vlastně podle arménských kronikářů už tedy z 5. století, protože oni už mají písmo v 5. století a opravdu hojně píšou, tak už v tom 5. století se ustavil vlastně svatý závazek, kdy vlastně Arméni se považují za jakoby přímé dědice židovského národa. Ale ta interpretace je taková, že jako pochopili tu pravdu vlastně, jo, první. A že vlastně Bůh jim takhle jako nabídl zemi zaslíbenou, která vlastně jim byla dána za toho předpokladu, že budou vlastně dodržovat podmínky uchtu, což znamená zase vyznávat jediného Boha, nekonvertovat od něj k jiným okolním náboženstvím a podobně. Ten svatý závazek je vlastně takový jako dost jako významný v arménské literární tradici, protože v zásadě každý starý text historiografický ho zmiňuje, jo? Jakože my jako Arméni máme ucht s Bohem, který nám dává tuto zem třeba, jo? Která skropena krví našich mučedníků je tedy opravdu naše a tak dále. Ono vlastně v rámci uchtu by měla být arménská většina dnešního Turecka a Sýrie, jo. Ona ta jako historická Arménie, na kterou vlastně si jakoby dělají dle uchtu nárok, ale tady nechci říct jako úplně nárok ve smyslu nějakých jako současných nároků.
je to prostě oblast, která v starých arménských textech je nazývána arménskou vlastí, byli arménskou zemí, žila tam spousta věřících arménské apoštolské církve, ale asi skoro v žádné lokalitě neměli nějakou velkou převažující většinu. Žili tam prostě promíšení se spoustou dalších jako náboženství, se spoustou dalších jazyků a podobně. Jo. Takže je to spíš jakoby rozptýlení těch arménských věřících, kde jich bylo poměrně, řekněme, četně. Jo. To znamená dnešní severní Sýrie vlastně od středomořského pobřeží, tam, kde je Latákia a nad Latáky, jižní Turecko spíš. Jo. Tam, kde je třeba dneska Antália, jo? Tak odtamtud vlastně směrem do dnešní kavkazské Arménie, tak jak známe Arménskou republiku z mapy. Jo? To je de facto území toho Uchtu. Jo? A další ještě takový jako pojem, literárně liturgický jazyk, grabar, tedy stará arménština, psaná arménským písmem, která má literární památky od 5. století. A teď vlastně ten koncept té svaté země je svým způsobem pořád reaktualizovaný v těch historických textech. A co mu dalo takovou jako velkou ránu, tak bylo období první světové války, kdy vlastně došlo k masovým jako deportacím, odsunům a masakrům křesťanského obyvatelstva v Osmanské říši, které se v té první vlně dotklo Arménů. Takže oni v zásadě o to své původní území, které je vázalo tím Uchtem, tak přišli, jo, nebo o 90% z něho. Počítám-li Karabach, tak de facto o 95%. Tak, a ještě bychom neměli zapomenout na koncept onoho spjurku, který máte dole. Spjurk znamená v překladu diaspora. Zase, ty arménské dějiny jsou tady hodně srovnatelné vlastně s osudem národa židovského. A arménská diaspora v 16. 17. století pokrývala všechny ty země, které tady vidíte, ba mnohem víc. V podstatě Amsterdam, Brugy, všechny vlastně významná kulturní centra, přístavy, křižovatky. Tak vlastně v každém z těch měst byste našli hned několik arménských rodin, které se většinou specializovaly na obchod. Nebo rovnou celé arménské čtvrti. Jo? Třeba v Brugách to byly v 17. století brusiči diamantů a ti, kteří vozili perly většinou z indických přístavů. Ve Vídni to byli třeba obchodníci s kávou, s Koberci. Jo? A takhle bych mohla pokračovat. Jo? To prostě samozřejmě není jednoduché takhle v rychlosti postihnout. Ale arménská diaspora je fenomén sám o sobě, jo, který vlastně v tom 16. 17. století dosáhl vlastně velkého prostorového rozsahu. Samozřejmě až po střední Asii, až de facto po Čínu, jo, třeba Moluky, Filipíny a tak dále. Vlastně všude byli Arméni přítomní. A všude po sobě zanechávali většinou tedy obchodní knihy a texty psané v arménštině. Tak, tohle už jsou takové detaily, na které si myslím, že možná nebudeme mít úplně moc času. Jenom bych řekla, že ten Ucht, o kterém jsem teď mluvila, ta svatá vlastně smlouva s Bohem, která činí z Arménů národ zaslíbený, tak ta se hodně opírá o Avarajirskou bitvu, která byla v roce 451 našeho letopočtu. Avarajirská bitva je něco jako Thermopyly de facto. Jo. To znamená bitva, ve které se vlastně arménská šlechta a zároveň i arménští kněží, už právě že jo, apoštolská církev, postavili perské armádě a snažili se vlastně uhájit křesťanství proti jako tlaku na konverzi k zoroastrismu. Jo. A vlastně podle tradice tam takřka všichni padli a vlastně se jim říká od té doby nahatak, respektive tedy další koncept vlastně toho, jenž padl za svou víru, chcete-li, jo, bojovníka za své náboženství. Takže vlastně zase krví těch nahataků je skropena ta zem, o kterou bychom tedy měli, dejme tomu, bojovat. Jo. Tak, jenom bych tady ještě řekla, že vlastně významná arménská právě poutní místa v rámci konceptu toho Uchtu najdeme nejen třeba v Jeruzalémě, kde je doteďka arménská čtvrť, je tam klášter svatého Jakuba, je tam velká knihovna a tak dále. Je to teda jedna z nejmenších historických čtvrtí v rámci tedy historického Jeruzaléma. Ale je tam. Mají svou vlastní kapli v chrámě svatého hrobu, to znamená vlastně ta přítomnost arménských křesťanů je tam pradávná. No a potom měli svá slavná poutní místa třeba v dnešním Turecku, severním Iránu a tak dále. Samozřejmě, co se týká současného Turecka, tak většinou ty chrámy jsou tam buď pobořené, nebo ty kláštery už dávno zanikly, nebo neexistují, nebo se vůbec jako špatně dohledávají. Tak jedním z nejznámějších byl právě tady svatý Jan Křtitel u města Muš, to je dnešní střední Turecko, kde tedy podle tradice ještě v 19.
4. století chodívali jak křesťané, tak muslimové vlastně na společné poutě, kde u Jana Křtitele, neboli přezdívali mu sultán z Muše, vlastně hledali zastání v případě, že se chtěli stát slavnými trubadury. Těmi trubadury teď mám na mysli takové ty jakoby perské a osmanské ášiky, tu tradici těch lidových pěvců, lirických písní, orientální teď. Tak, tady se teďka podíváme na mapu a já jenom doufám, že mi neubíhá čas tak rychle, jak jsem se obávala. No, trošku asi i jo. Tak, a my si budeme teda povídat. V podstatě to, co vidíme, je tady Černé moře, jeho bezprostřední okolí. To je prostor, v jakém se bude pohybovat Šimon Polský. To je prostor, v jakém vlastně my nacházíme spoustu arménských lokalit. Byť jsou vlastně mimo tu zem zaslíbenou, která byla v rámci toho Uhtu. Jo? Protože historická pravlast by teda byla spíš to střední východní Turecko, jo, dnešní. A tady vidíme vlastně přítomnost té arménské diaspory. V podstatě největší arménské město do 19. století byl pochopitelně Istanbul. Jo? Ne dnešní Jerevan, ale Istanbul, kterému Arméni říkají Bolis, což je zkrátka z Konstantinopolis, tedy z město. Jo? Akorát z B na začátku. Takže Bolis. Smyrnu tam nemáme, ta je trošičku níž, Izmir, že jo, další velké arménské centrum. Srazy arménských kupců pravidelně probíhaly v dnešní Ankaře třeba, jo. Co dál? Tokat Asivas, které tu ještě vidíte, Trabzon nahoře, starý řecký Trapezun. To všechno byly v podstatě arménské lokality a pochopitelně ne výlučně arménské. Ve všech z nich žili početné menšiny pontských Řeků pochopitelně. Jo, byli tam Turci, byli tam Kurdové, byli tam četné židovské komunity a tak dále. Jo, takže ona samozřejmě ta situace byla složitější. Když se podíváme nahoru na sever, tak Krymský poloostrov. To byla v podstatě taky jako taková báze pro arménské kupce. Města dneska jako třeba Teodosie, Kaffa a tak dál, Sevastopol. To byly centra nejenom teda jako arménských, ale zase židovských, osmanských, italských kupců z města Janov a tak dále. Arménští kupci vlastně se z Krymu vydávali dost často pod takzvanou Volžskou cestou na sever. Volžská cesta vede pochopitelně po řece Volze, jo, nahoru, prostě tam, kde je dneska Volgograd a tak dál. A nebo potom ještě používali často různé odnože takzvané tatarské cesty, nebo taky takzvané valašské cesty. Jo. Ono se to dost špatně na mapě dá, no, tady trošičku možná, akorát, že je hrozně rozmazaná, to se omlouvám. Ta volžská cesta vede nahoru, jakože takhle po Volze, no a ta tatarská vedla z Krymu vlastně směrem buď na Kyjev, nebo právě na Lvov, nebo třeba na polský Lublin, v podstatě do Pobaltí, jo. A pokud víc odbočila na území, nejme tomu dnešního Rumunska, tak si zase říkalo valašská, moldavská cesta, jo. Ty kupecké stezky v zásadě vždycky vedly ne přímo podél toku nějakých velkých řek, jako je Dněpr, Dněstr, nebo třeba Siret a takhle, ale vždycky trošku na těch jako pahorkatinách vedle těch řek, prostě aby se taky dobře jelo a pořád se tam ty vozy nebořily do bláta. A to jsou v podstatě vyježděné trasy, které vám fungují do teďka. Dost často na nich najdete právě dneska asfaltové silnice, které de facto všechny tyhle ty staré obchodní stezky na zase skoro 100% kopírují. Jo? Tak, takže to jsou ty stezky, kudy Arméni vlastně, jo, tam mám nahoře volskou cestu hezkou, kudy se vlastně dostávali dál, řekněme, do střední a východní Evropy. Tak, tady máme ještě zase arménský manuskript, krásný, tuším, 14. století, ještě i zdobený těmi velice typickými iluminacemi, palmy, jelínci, pávy, granátová jablíčka, to jsou takové asi nejčastější motivy. A takhle vlastně vypadá arménské písmo, které vlastně i v současné podobě vypadá úplně stejně. Jo? Gruzínské písmo se třeba dost změnilo v historickém nějakém větším záběru, ale arménské prakticky moc ne. Tady máme vlastně mitru a opravdu jako části liturgického oděvu, byť je to hodně rozmazané, které nosili arménští kněží. A tady vlevo a nahoře máme ukázku z takzvaných hmajlů, neboli z talismanů. Tyhle jsou zrovna ze 17. století, oni jsou samozřejmě i starší, i mladší. Ty talismany, tady jsem udělala takový krátký překlad jednoho z těch talismanů. Je to docela zajímavý fenomén v arménské církvi a pochopitelně nejenom v arménské církvi, nosilo to kdekdo de facto. Smotali jste si vlastně svaté písmo do také malinkaté ruličky a pak se to nosili třeba na těle. A byl to v podstatě amulet proti zlému oku.
Tady máme překlad jednoho z nich. Při svatém kříži Achtamarském, při svatém kříži Varašském, to jsou zase poutní místa arménské apoštolské církve, Achtamar a Varak, všecko východní Turecko dneska. Při mateřské mléce svaté Panny, při třech hřebech Kristových, vážu vlka na vrcholku hory, vážu zloděj uprostřed dvora, vážu hada v díře, škorpiona na zdi, stejně tak, ať je každé zlé oko vytrženo a ať je zbaveno světla. To je úplně klasický vlastně styl zaříkávání proti ušknutí od zlého oka. Tady vám jenom takhle řeknu, že zatímco třeba ve středoevropském prostoru ten, kdo nejčastěji byl podezřelý z toho, že dokáže ušknout jiného člověka, tak musel mít hrozně husté, srostlé obočí a třeba černý, temný pohled, tak u Arménů to bylo přesně naopak, takže jako vyloženě bledě modrý pohled, nějaký jako asi obzvlášť děsivý, tak to byli ti, co nejčastěji ušknuli ostatní. Teď arménské komunity, které u nás tedy byly, nebo kousek od historických hranic českých zemí a Moravského markrabství a tak dále, to znamená ta dnešní západní Ukrajina, severní Rumunsko, oblast Moldávie a de facto velká část Polska, případně kousíček i Litvy, jo, tak vlastně ta diaspora přišla z Krymu a původně, než přišla ještě z toho Krymu, tak panuje taková pověst, že přišli z tohohle města, které tady dole vidíte na fotce. Jedná se o město Ani, které dneska leží vlastně u hranic mezi Tureckem a Arménií, skoro přímo na hranici, na hraniční řece. Je to město, které zkvétalo v 9., 10., 11. století. Údajně se mu přezdívalo město tisíce a jednoho kostela. Dneska vlastně z něho zbyly ruiny. A nejdříve ho zničili Byzantinci, pak Seldžukové, pak zemětřesení, takže taky mělo ty dějiny takové složité. A pověst právě praví, že ti, kteří nebyli natolik hříšní, tak jako Sodoma a Gomora, tak ti se z toho Ani zachránili a odešli na Krym. A z toho Krymu potom začali odcházet v momentě, kdy ho zabrali Osmané, což je, pokud se nemýlím, tady to datum nemám, ale konec 15. století, aspoň doufám, po dobití Istanbulu 1453, myslím, že 1475 vlastně Osmané zabrali Krym. A respektive dynastie krymská se stala jejich vateli. Tak arménští kupci začali hodně právě odcházet do právě měst Polsko-Litevské unie, neboli Řeči pospolité. V arménských pramenech se tomu říká Lehastan, neboli země lechů, tedy Polsko. Jo, to je vlastně i v osmanské turečtině takhle. Tak. To je ten topos, že pocházejí z města Ani, jo. O tatarské cestě jsme trošku mluvili, o tom, že vlastně arménští obchodníci byli přítomní na Krymu, jsme hovořili a to už pak taky, to už jsou moc detaily. Tak, tady vám teďka ukážu pár obrázků ze lvovské arménské komunity. Vlastně pokud dneska pojedete do Lvova na západní Ukrajinu, tak hned poblíž hlavního rinku lvovského, tak je arménská čtvrť. Je poměrně rozsáhlá, zahrnuje několik ulic. A takovou velkou dominantou je právě tahle katedrála, která je původně gotická. Nicméně ona je pak potom přestavěná ještě v baroku a několikrát. To je interiér, který byl, myslím, že dokončený na začátku 20. století, který zase arménské kostely takhle většinou zdobené nikdy nebývají. Arménské kostely jakoby v té historické pravlasti vlastně nemají fresky, nemají žádnou výzdobu. Jo, tohle se spíš týká tedy kostelů v diaspoře. Dlouhou dobu byla ta katedrála apoštolská, pak vlastně všichni ti Arméni, kteří žili ve Lvově nebo na území Řeči pospolité, konvertovali hromadně ke katolické víře v půlce 17. století, myslím, že přesně v 1630 nebo tak nějak, ale ten proces byl delší, takže vlastně ta katedrála pak byla katolická a teď zase posledních pár několik let, myslím, že to dostala apoštolská církev. A teď zase ta situace bude možná trošičku složitější. Tady máme záběr přímo na ulici Virmenskou, neboli tedy Arménskou, která je vlastně v centru Lvova. Ty domy dosud mají vlastně arménskými znaky, třeba jako motivy hroznového vína a takhle. Mají zdobené fasády, mají krásně udělané vlastně sklepy, ve kterých zase ty hrozny tam jako najdeme a takhle. Jo? Jinak vlastně takhle to vypadá skoro jako klasická pražská fasáda, klasicismus nějaký, že jo, jako kdyby jsme šli po malé straně. Je to tam vlastně hodně podobné. Byly to domy většinou tedy arménských kupců. Jo, a platilo vlastně to samé, co třeba platívalo tady v židovském getu. Ta čtvrť nebyla oddělená, že by byla oddělená zdí nebo takhle. Se tam vlastně přirozeně přišlo poměrně širokou ulicí z toho rinku. Nebyla uzavřená, ale platilo, že jste si vlastně koupili ten konkrétní dům, respektive číslo popisné potom později. A vlastně ta vaše rodina ho buď dědila, nebo jste mohli to číslo
šlo přeprodat, ale nemohli jste si koupit další půdu. Tím pádem, pokud jste měli víc dětí, tak buď jste bydleli všichni v tom jednom domě, nebo jste vlastně měli smůlu, protože ta komunita v rámci Lvova už jako nemohla početně narůstat. Jo? Tak, tady vidíme takzvané kamenice ormianské, kamenné domy arménských kupců z hlavního rinku v Zámostí, v Zamošči tentokrát. Ta vlastně vznikala jako město na zelené louce konceptou 16. století na pozvání Jana Zamojského. Tam právě přicházely arménské kupecké rodiny a usazovaly se tam vlastně úplně na zelené louce. Jo? Takže tam samozřejmě ty jejich domy jsou přímo na tom hlavním rinku. Je to teda dneska součást UNESCO. Jo? Tak, co máme tady? Tady vlastně vidíme pár takových nejvýznamnějších artiklů i tady, se kterými právě ty významné arménské kupecké rodiny obchodovaly. Vlevo nahoře vidíte klasickou bulavu, že jo? To je typické pro i třeba ukrajinské hejtmany, že jo? Kteří vlastně ty bulavy používali. Ty bulavy se vozily dost často ze severního Kavkazu, kde se vlastně vyráběly vlastně v podhůří těch vysokých hor a dost často s nimi obchodovali arménští kupci, kteří je vozili právě přes Krym, jo? Kde vlastně krymské přístavy byly takovým hlavním překladištěm i mezi střední Evropou a severním Kavkazem, se dá říct. Tady máme ukázky různých tkanin krásných, se kterými taky obchodovali. Třeba jestli jste někdy slyšeli o zlatohlavu, tak to byl známý osmanský altinbaš, to znamená brokátová látka, vlastně hedvábná, těžká, vyšívaná zlatými stříbrnými nitěmi, takže vážila klidně několik kilogramů. Byla to nesmírně drahá látka, používala se třeba potom právě na liturgické oděvy a takhle a stála prostě celé jmění potom, jo. Tak, samozřejmě obchodovalo se i s koberci, s kontušovými pásy, ty se taky vozily z Kavkazu, nebo tedy z Osmanské říše, zase většinou přes osmanské, tedy arménské kontakty z Osmanské říše, tak, protože vlastně tím, jak měli rozsáhlou diasporu, tak samozřejmě vždycky svoje souvěrce měli buď na území Osmanské říše, nebo na území Perzie, nebo klidně i členy rodiny. Jo, to znamená, že bylo vlastně pro ně dost snadné komunikovat v tom, řekněme, pro někoho jiného úplně cizím prostředí, protože většinou znali jazyk a měli třeba strýce na perském dvoře u perského šáha nebo takhle, měli prostě kontakty a dokázali je velmi dobře využívat. Takže v zásadě působili vždycky v nějakých jako delegacích královských, třeba polští králové velmi často vysílali arménské kupce, ať už k Osmanům nebo tedy do Isfahánu na dvůr perských šáhů. Tady má koberce. Tady máme kinžály, s těmi se taky hodně obchodovalo, šašky, potom takové ty mírně zahnuté, ne úplně šavle, ale mírně zahnuté meče, které vlastně potom převzala polská šlechta, využívali vlastně i kozáci, tak to taky byly zbraně většinou ze severního Kavkazu nebo se vozily přes Osmanskou říši, zase většinou přes arménské kupce. Ty kinžály jsou takové větší dýky, menší mečíky, jo? Něco takového. Tak, zase pistole třeba v pozdějších dobách s takovými těmi krásně zdobenými hlavními. Tak. Tady mám jenom pár mapek, které nám ukazují ty kupecké cesty, ale my jsme v zásadě o nich mluvili, takže nás nepřekvapí, že vlastně na ty černomořské obchodní cesty přímo navazují ty takzvané hedvábné stezky, kterých bylo hned několik, a zase arménští kupci se na nich profilovali zejména jako obchodníci s hedvábím, ať už s hedvábím surovým, které se vozilo z oblasti dnešní Číny třeba, nebo právě s těmi hedvábnými látkami a ze spoustou dalších artiklů, perly, diamanty z Indie a podobně. Jo? Tak zase tady jenom o trošku víc mapek, jo? V zásadě po všech těchto prostorách se pohybují arménští kupci a většina z těch karavan opravdu byla i vedená arménskými profesionálními vlastně vůdci karavan. Jo? Takže i pro ty arménské kupce bylo vlastně docela snadné se do nějaké kupecké karavany dostat. Oni vlastně jenom čekali třeba někde 2 měsíce, než půjde ta správná karavana vlastně de facto jejich známých, kde se domluví svým vlastním jazykem a s tou potom šli. To byl i případ Šimona Polského, který v zásadě se svojí arménštinou, kterou znal z Lvova, tak se domluvil úplně všude po Osmanské říši. Tak, tady máme pár dobových obrázků, které nám ukazují takzvaného typického arménského obchodníka, jak vypadal, jak je vždycky nakreslený v encyklopediích 16. století. Vlastně vždycky typický arménský plášť,
turban a takový ten široký pás, který vlastně potom používala třeba i ta polská šlechta. Ten pás se hodně využíval v Osmanské říši a mýval barvu podle toho, jestli jeho nositel byl křesťan, žid nebo vlastně muslim, bylo to oddělené barevně. Takže ti, kdo nosili modrý pás, byli křesťané, ti, kdo nosili žlutý pás, byli židé. Jo? Vzpomíná to třeba i Krištof Harant. Speciální čapka a ten plášť. Když se třeba podíváte, jak chodil oděn Jean-Jacques Rousseau, tak uvidíte, že vlastně si vlastně skopíroval, jak ten plášť, tak tu pokrývku hlavy, protože to v té době bylo strašně módní. Ve francouzských nějakých asi literárních salonech to bylo prostě v módě, tak si nechal ušít hned dva tyhle ty pláště s dvěma čapkama u arménského krejčího v Dijonu, jsem zjistila. Tak. Takže přítomnost jinak Arménů vlastně teď ve střední Evropě, už jsme naznačili Zámostí, Lvov, co ještě? Tady máme rumunskou Sučavu, vlastně hnedka u moldavské hranice, arménský klášter. Tak o tomhle už jsem taky vlastně mluvila, že cestovali vlastně mnohem dál, než naznačovala ta první mapka, po hedvábných stezkách, Tabriz, Isfahan, Shiraz, Hormuz, indická Goa, indický Surát. To byla taková jako nejčastější nebo nejvíc využívaný itinerář právě nejenom samozřejmě arménských kupců, ale všech kupců, třeba i vyslaných francouzským dvorem, které poslal král Ludvík, teď nevím zrovna kolikátý, aby vyhledali krásné diamanty pro nové královské šperky. Tak ti vlastně všichni využívají tuhle cestu. Jo? Jedou nejdřív do Isfahánu, pak si vezmou loď, projedou od dnešního Bandáre Abbas, že jo, přístavu v Perském zálivu a míří do Indie. Tak, a to jsme vlastně asi už taky probrali částečně. Tady vidíme další vypsané itineráře, ke kterým asi taky se nemusím nějak složitěji dopodrobna vyjadřovat. Vlastně, když se a na ně ale podrobněji podíváte, tak i dneska, pokud byste chtěli jet po zemi do Istanbulu, tak pojedete jedním z nich, jo? Ať už tou první nebo druhou cestou. To je vlastně dneska takzvaná ta balkánská dálnice, která vás vede přes Bulharsko na Edirne. No tak to bylo vždycky využíváno, jenom to prostě vypadalo trošičku jinak. Buď jste pluli po lodi, po Dunaji tedy, na lodi přes, nevím, třeba Bělehrad, tak jako Václav Budovec Budova, nebo jste prostě čekali na karavany a pak jste pomocí vozů se dostávali opravdu pozemní cestou. Trvalo to nejrychlejší verze několik týdnů, jsem zjistila, takže to zase nebylo tak dlouho, jak by se to mohlo zdát, než jste se dostali tedy do Konstantinopole. No a z toho Istanbulu se vám potom jako paprsky rozbíjaly ty nejrůznější trasy zase všude jinde, takže do Jeruzaléma, do Alexandrie, odtamtud samozřejmě do Káhyry, z Káhyry jste mohli přes Sinaj zase do Jeruzaléma, jižní cestou, tam tudy mimochodem chodívali vždycky i vlastně část poutníků do Mekky a Mediny, jo, která se akorát potom oddělovala víc na jich. A nebo jste vlastně z Jeruzaléma navázali na ty další trasy, které šly směr Tabriz, Isfahan, to znamená dneska centrální Irán. Jo? A tam jste pokračovali ať už do střední Asie nebo do přístavu někam, kde by vás vzalalo do Indie. Tak, tady máme ve zkratce cesty Šimonovi, co zažíval tedy on začátkem 17. století. Zkontroluji si čas, nechám vás se dívat. Tak, jak už jsem říkala, tak vlastně to gro těch jeho cest, což jsem vlastně možná neřekla, bylo tedy v letech 1608 a 1618. On během těch 10 let procestoval to, co tady vidíte. Těch 1618 se vrátil zase zpátky do Lvova. Jo? Takže výchozí bod je Lvov. Vidíte, že vždycky první jde do Istanbulu právě tou tatarskou cestou podél Siretu, to znamená dneska, jako byste šli přes kus Ukrajiny mezi moldavskou a rumunskou hranicí a pak přes Bulharsko. On vlastně nevyužíval vůbec námořní dopravu, on šel opravdu tou pozemní cestou nějakých 30 kilometrů od Černého moře, jo? Kde vypadá, že byla prostě velmi používaná tedy trasa. Dostal se do Istanbulu a vlastně pak si vždycky vydělával na další cestu. Ten jeho původní impuls bylo, že chce do Jeruzaléma, ale on v podstatě neměl jako žádné finanční zajištění a protože nestihl těsně loď právě v tom Istanbulu, poslední loď před zimou, která odplouvala směr Jeruzalém, tak vlastně zůstal v tom Istanbulu, živil se jako písař, živil se u arménského místního patriarchy istanbulského tím, že vlastně přepisoval rukopisy.
a takhle si tedy vydělával na další cesty. No a protože tam nechtěl sedět jenom tak zbůhdarma, přesně, protože byl zvědavý a rád cestoval, tak vlastně se vždycky se mu podařilo se k někomu jako přifařit, ideálně k nějakým arménským kupcům a podívat se trošku dál. On kromě toho Jeruzaléma chtěl ještě vidět právě ten slavný klášter toho Jana Křtitele, který tedy přináší ty věštecké sny těm budoucím trubadurům v dnešním středním Turecku. To je tam ta hnědá linie, chcete-li, která jde přes Turecko. Pak samozřejmě se dostal do Jeruzaléma a tam se dostal přes Káhiru, takže vlastně přes dnešní tedy severní Egypt, jo? Pak šel pozemní trasou přes Sinaj. No a mezi tím ještě tedy toužil vidět Řím, takže se vydal vlastně přes Balkán, takovou tou starou Via Egnatia, kterou vlastně antickou de facto, jo, takhle napříč Balkánem, vlastně když byste dneska jeli Bulharskem, projeli byste napříč od mořského břehu po jeho hranici směrem na Makedonii a pak byste pokračovali dál na Split, tak on takhle vlastně přešel Balkánský poloostrov, pak se nalodil a vlastně odplul do Itálie a pobýval vlastně skoro rok v Římě. Tohle vlastně všecko uskutečnil vždycky, málo kdy sám, vždycky jako s nějakým dalším arménským poutníkem nebo třeba s arménským kupcem, který zrovna do té lokality jel. Jo? Takže jako sám prakticky nikdy necestoval. Tak, tady máme další mapku, která to trošku líp ukazuje. Tady máme přímo tedy ukázku ze Šimonova rukopisu, který vlastně byl dlouhou dobu považován za ztracený. Já bych tady řekla, že on, jak se v roce 1608 vrátil domů, tak jednak nechtěl moc zůstat ve Lvově, byl v podstatě donucen svými příbuznými, jak si potom stěžuje, byl polonásilně oženěn, na to si potom taky stěžoval. A v zásadě někdy ve 30. letech 17. století, jako už teda poměrně dost takový jako i zklamaný celkovým přístupem a vším, začíná dávat dohromady tyhle ty zápisky, které jsou vlastně vzpomínky na jeho cesty, jsou dost detailní, takže on asi musel mít něco v ruce, co už si sepisoval cestou v té Osmanské říši, ale tam se samozřejmě potom nic nezachovalo, jo. Jenom asi máme náznaky, protože on dost přesně uvádí, ten a ten den jsem navštívil to a to, tak to si po 15 letech pak už asi nevybavíte. Nicméně on to vlastně píše s vidinou, že to někdo bude po něm číst, nebo spíš poslouchat. Tady je zajímavé, že on nepočítá nějak jako s takovou tu jako gramotnou většinou, řekněme, která by mu naslouchala. On píše, vy bratři ve víře, kteří mi budete naslouchat. On tím myslel to veřejné předčítání rukopisu, které vlastně běžně probíhalo tehdy v těch klášterech, protože samozřejmě tam všichni uměli číst, jo, ale zároveň se tam velice často předčítalo. Takže on to spíš myslí tak, že někdo předčítá a zbytek poslouchá. Nicméně nevím, jestli to někdy někdo předčítal, rozhodně ho nikdo nepřepsal, tak, jo? Protože spoustu dalších textů přepisovali další písaři a ty texty se dochovaly třeba v několika desítkách kopií. To není Šimonův případ, ten prostě evidentně tam byl někde založený a zůstal tam takhle ležet v téhle podobě, dokud ho na začátku 20. století vlastně nevytáhl zaprášený v rámci francouzské mise na záchranu takzvaných orientálních rukopisů v Galicii Frederick Macler, který ho takhle zaznamenal, přepsal a pak mu ho pomohl jeden arménský mnich Nerses Akinian vlastně rozluštit a přeložit. Takže o tomhle se vlastně celou dobu myslelo, že je dávno ztracený, protože ono se pak tohle rukopisu asi zmocnili nacisti, když okupovali Lvov. Respektive je zpráva o tom, že si odváží orientální rukopisy z místní z knihovny arménského kláštera. Tak. A tam vlastně stopy mizí. Jako Šimon byl považován tedy za úplně ztraceného. Jediné, co se dochovalo, je právě ten přepis arménského mnicha, který vydali v Benátkách nebo ve Vídni, teď nevím, 1936. Jo? Právě ten, jako tenhle přepis. Žádný jiný, de facto už přetisk teda s komentářem toho arménského mnicha. A ten rukopis se našel náhodou před několika lety při úplně takové jako rutinní kontrole jednoho francouzského badatele, který si taky myslel, že Šimon je ztracený, ale prostě jenom tak ho napadlo jít do Národní knihovny ve Varšavě a tam se zeptat, jestli mají něco k Šimonovi Polskému a tam mu údajně řekli, no jasně, my tady máme celý jeho rukopis. Načež on jako říkal, že skoro jako upadl do mdlob a říkal, kde ho tady máte, oni mi vytáhli krabici, ve které bylo tohle, že jo. Takže on byl samozřejmě strašně nadšený, že jako po takhle po 350 nebo kolika letech se na to může podívat. Ten rukopis obsahuje teda nejenom cestopis,
časopisné poznámky, ale taky vlastně část jako kronik a takzvaných jako hišatakaranů. To jsou v podstatě glosy, ale rozsáhlé glosy na většinou stávající tehdejší politickou situaci a vývoj nějakých válek a hladomory a epidemie, protože je to vlastně doba naší 30-leté války, takže ta koresponduje s tímhle obdobím. Tak a nám, jestli se nemýlím, zbývá chvilička, čtvrt hodinka, takže já to takhle jako rychle ještě proberu. Já jsem se tady zaměřila zejména na obrazy takzvané jinakosti, nebo to, jak ten Šimon vlastně zobrazuje jiná náboženství, se kterými se setkává na své cestě. Protože samozřejmě ten náboženský faktor byl pro něho zásadní. A on tedy přichází jako apoštolský Armén ze Lvova, vlastně byl písařem, takže byl gramotný pochopitelně, absolvoval církevní školu v tom Lvově a byl tedy opravdu jako zapálený apoštolský křesťan, který vlastně byl ostře proti konverzi veškerých svých souvěrců k čemukoliv jinému, než tedy tomu původnímu náboženství. A pak vlastně na konci svého života hodně bojoval s tím, že právě ti ostatní Arméni ve Lvově hromadně konvertovali ke katolické víře. On jako jeden z mála zůstal teda apoštolský a právě si stěžoval, že ho uvrhli do vězení, pak, že byl na lvovské Armény vyhlášený interdikt a tak dále, jakože v zásadě ten závěr jeho života byl takový jako náročný vlastně z víc důvodů. Jedním z nich byl ten, že on prostě nechtěl konvertovat, držel se víry předků. A v tom jeho díle najdeme vlastně obrazy jak takzvaných chalkedonců, což jsou samozřejmě pravoslavní, to jsou jakoby tedy Řekové, v osmanské tureštině tedy Milet i Rum, neboli lid Rumu, v tom tedy lid Říma v tomhle případě, jo? To znamená Byzance, jo. Milet i Džehudi, to jsou samozřejmě Židé, pod pojmem Tačik, on vidí vlastně osmanské Turky muslimy, jo, to jsou, většinou se tady jedná o popis muslimů v rámci osmanské říše, pak tam má několik poznámek o jezídech, pak má docela hodně poznámek o takzvaných dönme, neboli obrátilcích, což mohou být, nebo ve většině případů, byli takzvaní kryptokřesťané. Ono s tímhle pojmem hodně pracuje potom historie v 19. a 20. století, kdy vlastně se řešilo, jestli nezůstali nějací Arméni právě po těch masakrech z doby první světové války, jestli náhodou nezůstali nějací skrytí, kteří na oko přijali islám a v podstatě se skryli jakoby na území Osmanské říše, později tedy moderního Turecka. A jestli se náhodou podobné věci neděly i dříve, tak patrně ano, jo, protože on ten tlak na konverzi k islámu v některých obdobích byl dost silný, v jiných vůbec, jo, protože zase pokud ti Arméni žili jako křesťané v rámci muslimského státu, tak oni vlastně platili o dost vyšší daně, prakticky úplně na všechno. Takže zase z hlediska těch výběrčích daní nebylo zrovna dobré je jako nutit ke konverzi k islámu, protože pak by vlastně platili míň. Jo. Nicméně potom to 19. a 20. století už je to docela zdokumentované, že právě spousta Arménů na oko přijme islám, ale vezme si i třeba muslimská jména, nicméně doma se stále oslovují těmi původními jmény, jako je třeba Avetik, Gabriel, Astvacatur a podobně, a mají doma opravdu domácí oltáříky, včetně jakoby Biblii, jo, takže probíhaly asi nějaké prostě v podstatě jako modlitby doma a pak bylo to náboženství navenek. Jo. A tohle bylo hodně kritizované právě už za první světové války taky, kdy původní rozkaz k odsunu zněl samozřejmě na apoštolské Armény a v tom momentě spousta rodin řekla, ale my jsme vlastně muslimové, že jo, a už dávno a už náš otec chodil do mešity a v tomhle momentě se zjistilo, že vlastně to jako, že se jedná o tolik lidí, že se ten odsun rozšířil na všechny vlastně arménské rodiny potom i bez rozdílu vyznání, jo. Tak, já to jenom překliknu možná přímo na ty citace, abyste lépe viděli, o čem hovořím. Tak, v Šimonův text, který, nebo ty části, které se týkají řeků, tak vidíte, že vlastně on řeky vidí velmi, velmi negativně. Je to v podstatě jeden z nejhorších obrazů, ačkoliv vlastně křesťané apoštolští, křesťané pravoslavní. Nicméně nenávisti mezi nimi bylo opravdu hodně a můžu potvrdit, že na arménské straně se jedná opravdu o jako převažující dominantní obraz, jo? Kdy vlastně tak jako Šimon uvažuje naprostá většina i arménských kronikářů jiných. Jo? Oni mají zásadní problém vlastně zejména s řeky, protože to byli hlavní ekonomičtí konkurenti v těch oblastech, ve kterých oni se setkávali.
Takže tady jasně, kdokoliv z nás Arménů by jedl chléb z jejich talíře nebo se napil z jejich poháru, hned ho rozbíjí, i kdyby byly drahé, plivou na nás, volají na nás iškel, což značí pes a popírač. Jo? Takže on jako samozřejmě s těmi řeky úplně nevycházel odedávna nepřátelé Arménů. Je to svým způsobem ustálený topos, jo, v arménské historiografii, který vzhledem k tomu historickému vývoji dává vlastně smysl, protože arménská církev vlastně dlouhou dobu byla jakoby ze strany Byzance tlačena k tomu, aby konvertovala k pravoslaví. Jo, takže tady v tom vlastně vidíme dost jako ozvuky těchto dávných nenávistí. Tady jsem vybrala takovou další ukázku, která se týká tedy takzvaných Tadžiků, což nejsou Tadžikové z Tadžikistánu, byť jsem si to úplně původně myslela, když jsem ten text otevřela. Tadžik je původně ze syrského pojmu tuším Turojo a označoval nejdřív právě Syřany a pak ty, kteří konvertovali k islámu. A v zásadě v tomhletom kontextu, v těch arménských pramenech, řekněme pozdního středověku a novověku, se váže k osmanským Turkům. Jo, ale je to vlastně převzaté ze syrštiny, pokud se nemýlím. Vlastně ten Šimonův obraz muslimů jako takových je vlastně poměrně ambivalentní. Zatímco ten obraz Řeků je opravdu veskrze a skrz na skrz špatný, tak muslimové z toho vycházejí na půlku dobře a na půlku samozřejmě tady jako špatně, protože vždycky je označí jako pomílenou víru a tak, že jo. Je jako nespokojený z toho, že musí pořád něco platit, jako tedy křesťan procházející osmanskou říší, vyšší clo, platí za svého koníka, což mimochodem nebyl úplně koník, byla to mula, protože koně neměl vůbec povoleného, jo, musel prostě tedy jezdit na polovičním koníkovi, kterého ještě mnohdy nebyl schopen zaplatit, jo, musel ho prostě někde schovávat, takže z toho on byl vlastně špatný. Tak to si konec konců můžete přečíst sami, jo, nebohem koníkovi, kterého jim stěží vyrval z rukou. Tady jsem úplně cítila, jak už jako měl k tomu koníkovi vztah po té dlouhé době toho putování tedy napříč dnešním Tureckem. Jinak samozřejmě tyhle ty jako negativní části na vlastně jako muslimy, typu jako útlak, všechno nám berou a křesťany tady úplně jako ožebračili, tak vlastně má ještě svou pozitivní stránku, kdy on oceňuje třeba jako charitu, oceňuje jejich vojenskou schopnost. To samé máme třeba i u Buzbeka, jo, opravdu takový jako nelíčený obdiv nad tím, jak si Osmané dokážou vystavět profesionální pěchotu, jo, jak to mají prostě srovnané, zorganizované, jak jsou schopni udržovat pořádek ve svých městech a tak dále. Jo. Tohle on opravdu si velice pochvaluje. Takže ten obraz muslimů je určitě ambivalentní. Pak se zajímavé je, když ho porovnáme s muslimy z oblasti Egypta, jo, který je zase veskrze negativní. Na vlastně stejné obrazy byste narazili, i kdybyste četli třeba Krištofa Haranta z Polčic a Bezdružic. Je to zase svým způsobem ustálený topos, kde oni velice rozlišují právě osmanské Turky a jakoby egyptské Araby, jo, mezi sebou. Jako ty jedny vidí potom vyloženě na té hodnotící škále těch stereotypních literárních obrazů vyloženě dobře a ty druhé zase vyloženě špatně. Jo, že jsou jako nebezpečím pro poutníky a tak dál. Katolíky nemá rád vůbec, zase jako apoštolský křesťan. Tady jsem vybrala takovou kratičkou ukázku, která mě teda úplně fascinovala, kdy on podává výčet těch nejhorších věcí, co ti Arméni můžou udělat vlastně v zahraničních zemích. A začíná to tím, že se teda opíjejí, chodí do nevěstinců a ty tako graduje a vraždí a loupí a pak je jako, a někteří se stávají i katolíky, jo, a někteří loupežníky. Takže je to prostě tady jako v tom sledu takhle pojaté. Právě proto, že on vlastně čelil v té době potom tlaku na konverzi ke katolictví, on vyloženě vlastně cítil ten nátlak, zažil příchod jezuitů do Lvova, zažil to, že jim vlastně museli předat arménskou školu a bylo z toho jezuitské gymnázium, takže on z toho byl jako víceméně proto tak špatný, jo. Tady vlastně v souvislosti s tím tlakem na konverzi ke katolictví, které on se zoufale bránil, tak vidíme i takový jakýsi pocit toho vykořenění, že se vlastně po 10 letech vrátil z cest a zjistil, že už se nevrací domů, že jo, tak každý z vás, kdo déle cestoval, tak ví, že tohle je klasika, prostě doma už se necítíte pak vůbec nikde vlastně, ani na těch cestách, nebo možná na těch cestách, už ani ne na těch místech, kde pobýváte, ani ne v tom původním domově.
A on se vlastně setkal s tím, že on vlastně asi očekával jako navrátivší se poutník od svatého hrobu, že bude mít určitou prestiž. Arméni vlastně těmhle lidem, podobně jako máte titul hadži, že jo, třeba pro poutníky z Mekky, tak on si říkal Mahtes, to znamená Mahtisis arabštiny, ten, který viděl svatá místa. A vlastně obecně to znamenalo prestiž. On asi očekával, že mu ostatní budou naslouchat, možná taky to, že ho budou víc brát do nějakých jako obchodních ujednání, že se mu bude finančně dařit lépe. Nicméně nebylo to realitou ani v Zámostí, ani ve Lvově. On se vlastně nakonec uchytil jenom takový, dá se říct, schudlý učitel arménštiny na právě církevní škole ve Lvově. Ani jeho manželství vlastně nebylo šťastné, poněvadž skončilo rozvodem. A on vlastně jako ty jeho závěrečné i kroniky, nebo ty glosy odrážejí tuhle jeho vykořeněnost. Tady vidíte vlastně, jak byl tedy jako, že vyvržen tou komunitou. Já jsem mlčel, nějak jsem neodpovídal a i mý příbuzní se ode mě odvrátili, neboť já jsem tady byl stále jako charib, zatímco oni byli místní. Tady to charib znamená něco jako uprchlík, vykořeněný, je to zase z arabštiny, znamená to ten, který pochází odjinud, de facto z Magrebu, jo, v tomhle případě, ale z kontextu tedy vnitřního muslimského světa. Prostě cizinec, vykořeněný, odrodilec, chcete-li. Tak, tady máme ještě poznámku zase o Polácích a o různých o luteránských sektách, nebo jak to tady má, ano. Zase veskrze negativní pohled, jo. Jejich víra, vyznání není ani k zapamatování, dokonce ani jejich jména. Jsou ještě ohavnější než Židé a Tadžikové, jo. Zase obrazy Židů v arménských textech je neskutečně špatný, jo. Já ani nevím, jestli jsem tady nějaký, aha, už jsem tady asi žádný nedala, protože oni jsou jako veskrze hodně urážlivé, nicméně on si třeba neskutečně chválí pogromy, jo. On třeba, jak vlastně pobýval skoro rok v Římě, tak tam si všiml, že se pravidelně konají vlastně velikonoční pogromy a on v zásadě z toho byl jako docela nadšený, píše, že je to dobrý zákon a měl by se zavést i v polské zemi. A opravdu nechápe, proč to tam polští vlastně věřící dosud nezavedli. A že je to asi proto, že Poláci sami jsou jenom poloviční křesťané. Jo, když by byli opravdu praví křesťané, tak by to jistě zavedli. Takže obraz Židů teda taky jako velmi, velmi negativní. Tak a teď si myslím, že už nám asi zbývá minuta. Tak já možná nechám prostor pro vaše dotazy. A ještě vám jenom takhle ukážu dobové fotografie vlastně z prostoru, kterým on procházel. To jsou staré arménské fotografie, pochopitelně ne z Šimonovy doby. Je to konec 19. začátek 20. století, ale zachycují přesně lokality, kterými on šel. Tím pádem on to takhle asi musel vidět, jo. A dneska už tam města nejsou, respektive vypadají úplně jinak, jo, protože prošla vlastně těmi událostmi první světové války. Takže tady máme muž ze zhora, taky asi ještě muž ze zhora. Tady máme ten slavný arménský klášter svatého křtitele, kam všichni toužili teda přijít na pouť, který dneska není, jo, je z něho pár kamenů a tak dál. Tak je ukončím asi krásnými vyřezávanými dveřmi z kláštera svatého křtitele, svatého Jana Křtitele a zeptám se, když tak, jestli máte nějaké dotazy. A děkuju za pozornost. Ano, ona už je. Ona už je. Jednak je anglický překlad komentovaný a je i český překlad komentovaný. Dokonce i s těma kronikama a glosama v závěru a ten jsem dělala já. Takže už je pár let venku, ale ten anglický taky výborný od George Burnuciana. Ale ten tam nemá vzadu ty kroniky. Takže i v té české verzi je. Doufám, že dobře přeložím. Jsem musela zeptat Francouzů, kteří to objevili. Přiznám se, že nevím. Jediná zpráva od profesora Mutafiana, který je původně matematik, ale pak teda přesunul se do arménských tedy věd a objevil to v té Varšavě. To je pár roků zpátky. On to zatím má jenom v jedné knížce,
Jmenuje se to Arméni sága od Karpat po Ararat nebo tak něco. Já když tak dohledám detaily a jako nemyslím si, že zatím měl často jakkoliv podrobně zkoumat. Jo. Obecně se má za to, že tohle falzum není, ale jestli to vidělo víc lidí, nebo jak do detailu to zkoumali, tohle opravdu nevím. Je to dost nedávno totiž.